Dobrý den, vítám vás ve Zdibech. Mé jméno je Vladimír Suk a rád bych vám dnes ukázal jeden rodinný dům, který je tady na prodej. Pojďte se podívat dovnitř. Přízemí domu je vstupní chodba, která propojuje garáž s obytnou částí, technická místnost a prostorná kuchyň s jídelnou, kde je francouzské okno na zastřešenou terasu a vstup do zahrady. Dům je v současné době využíván jako dvougenerační a proto je zde také samostatná jednotka, ve které je obývací pokoj s kuchyňským koutem, koupelna s vanou, toaleta a ložnice, ve které je i komín s přípravou na krb. Původně zde byl zamýšlen obývací pokoj, který je možné obnovit odstraněním sádrokartonové příčky a propojit ho tak s jídelnou s kuchyňským koutem. V podkroví je prostorný pokoj s krbem a s francouzským oknem na zastřešený balkon, ložnice se šatnou a pracovnou, dva dětské pokoje se šatnami, koupelna s vanou a sprchovým koutem a toaleta. Dům se nachází v klidné lokalitě, přímo naproti udržované travnaté louce, na které dětské hřiště. Příjemným bonusem je i pekárna přes ulici, kde budete mít k dispozici čerstvé pečivo a autobusová zastávka na dohled od domu, odkud budete do 10 minut na metru v Kobylisích. Co na to říkáte? Pokud vás dům zaujal, zavolejte mi a půjdeme se na něj společně podívat. Budu se na vás těšit.